Čau. Je takhle, ahoj lidi, scháním interné. Ja. Ty piču. Teď se nezazdím. Proč? To mi volá lanko asi. Přední, zadní? Přední. What the fuck? Ne, on se asi jenom sedl. What the hell? Co se stalo, ty vole? Počkej, to ty vole spravím. Co se stalo? Aha, přetrhl jsem lanko, čum. Paráda, no.